Když jede na soutěž, málo kdy se vrátí s prázdnou. Medailí z tanečních mistrovství republiky, Evropy i světa má nepočítaně. Mým dnešním hostem je tanečník souboru Radost a Impuls Marco Běhal. Vítejte ve Studiu B. Dobrý den, děkuji. Marko, než se dostanu k vašim soudobým tanečním vrcholům, mě zajímá vaše minulost. Kudy kam vedla cesta k tanci právě u vás? Tak moje taneční cesta začala tím, že jsem na základní škole začal chodit do kroužku latinskoamerických tanců nebo standardních, už to přesně nepamatuju. Bylo to jenom proto, protože moje nejlepší kamarádka tehdy chtěla strašně chodit a neměla partnera. Žel bohu, tento taneční kroužek se asi po 3 měsících rozpadl, tím pádem jsem neměl žádného jiného koníčka a moje mamka jako pingpongistka strašně chtěla, aby hrál ping-pong, jenomže po pár trénincích teda bylo zjištěno, že na to teda talent opravdu nemám. Takže se přemýšlela, kam by mě dala, a jelikož v Radosti je oddíl spírání, potom myslím karate nebo judo a taneční soubor Radost Impuls, tak mě teda přihlásila do Radosti na popud toho, že jsem celé dětství chtěl být krasobruslařem nebo gymnastou. Nakonec tedy zvítězil tanec. Jak vlastně vypadaly ty vaše první roky, to znamená ta nejmladší léta? Tak já bych chtěl říct, že ty nejmladší léta byla opravdu krutá, protože jsem dlouhá léta se neprovojoval žádným talentem ani nadáním, teda můžu to tak dneska říct. Opravdu moje mamka, když viděla první vystoupení, tak si řekla, že to taky asi nebude to pravé, ale nakonec, vidíte, všechno se změnilo. Vy jste jednou z těch předních tváří souboru Radost a Impuls, vlastně jednou z těch předních tváří českého tance. Kolik let už vlastně v souboru působíte a hlavně kolik času je potřeba tomu tanci věnovat? Tak já jsem začal v 7 letech, takže už je to nějakých těch 11 let. A věnuju se tomu téměř každý den, nyní už každý den. Kdysi jsem měl teda těch 3krát týdně po 2 hodinách tréninky, ale nyní už se z toho stalo něco víc než koníček, spíš už takový životní styl. Tím pádem v té tělocvičně trávím opravdu hodně času. A tancujete třeba i doma, nebo alespoň nějaké prvky trénujete? No tak ano, už bohužel. A jak to vypadá? To potom odstraníte nábytek, nebo? Ne, já myslím, že doma máme dostatek místa. Dostatek prostoru. Mě by také zajímalo, máte vůbec přehled o tom, kolik už mistrovství nebo třeba velkých tanečních soutěží jste absolvoval za ty roky? Tak to teda se přiznám, přesně spočítáno nemám, ale myslím, že už jich bylo opravdu hodně. V loni jste jako člen skupiny Impuls se stal mistrem světa. Vyšší titul už snad ani není. Mám pravdu? Tak já vás jenom opravím, já jsem se stal mistrem světa v solové kategorii již v roce 2008 a opravdu vyšší titul už není, ale myslím, že v tom tancování je potřeba, aby se člověk neustále zlepšoval a zdokonaloval, že určitě není nějaká pomyslná meta, kterou se snaží ten člověk dosáhnout. Vždycky může být člověk lepší. Jak to třeba vy osobně děláte, abyste nestagnoval, abyste si neřekl, to už mi stačí, já už se nebudu více snažit? Trénuji každý den, myslím si, že. A je tam nějaká motivace třeba jakoby hnána i dejme tomu profesní do budoucna, nebo čím to je? Ne, já myslím, že je to jenom tím, že mě to baví a že je to můj koníček a chci něčím zabít ten volný čas. Vy jste letos v červnu byl s Radostí a Impulsem na mistrovství Evropy v Srbsku. Tam jste patřil vlastně k předním solistům a předním tvářím. Jaké byly vaše tamní úspěchy? Pochlubte se. Se strašně nerad chlubím, ale když tato otázka padla, tak v solové kategorii jsem získal 2 tituly mistra Evropy. V duetech taktéž a také se nám vlastně dařilo i ve formacích, kdy jsme zlato získali v malé formaci, choreografii Adély Jurasové, a také jsme zlato získali s velkým jazzem. Čím jsou třeba pro vás odlišné, dejme tomu, sola, dua a ty formace, kde jste sám za sebe a tam jste v kolektivu? Pro mě je to odlišné jenom v tom, že když něco pokazím v sole, tak se zodpovídám sám sobě. Když v duetu, tak mě většinou Katrin nebo Lucka seřvou. A když ve skupině, tak buď si toho žádná holka nevšimne, anebo teda se musím omlouvat všem. A když jsme zmínili děvčata Katrin a také Lucku, tak jak se vám s nimi tančí? Tančí se mi s nimi krásně, já jsem rád, že je mám. Váš soubor patří dlouhodobě k těm nejlepším v České republice. Přemýšlel jste někdy nad tím, čím to je, že už vlastně tak dlouho se Lence Krčové a celému tomu vašemu týmu daří držet na špici? Přiznám se, že nepřemýšlel, ale myslím, že je to určitou genialitou paní Lenky, protože každý rok dokáže přijít s něčím novým a s něčím originálním, čímž teda dokážeme asi vytřít soupeřům zrak. To každopádně, protože účast na soutěžích je, řekl bych, vyvrcholením celé té vaší snahy. Předtím je ale nutné choreografii nastudovat. Co by držitel řady titulů, Marko? V uvozovkách kecáte už těm choreografům třeba do práce? Tak, já si to teda dovoluju často, ale pouze když vím, že teda o ty moje keci, jak vy říkáte, stojí. Pokud teda vidím, že paní Lenka nebo jiný choreograf chce tvořit sám, tak samozřejmě je třeba se přizpůsobit a mlčet. Ale pravdou je, že vy jste se vrhl i na vytváření vlastní choreografii. Lenka říkala, že je to pravda, že už jste si to vyzkoušel, zkoušíte dál, tak jak je to? Tak ono je to tak, že poslední ty 3 roky již si svoje sola stavím sám, nyní už i duety, ale to teda mi paní Lenka dala tu možnost postavit i malý jazz pro Impuls. Stavím pro juniory, kdy teda už loni jsem stavil velkou formaci moderny i pro děti, letos pouze teda pro juniory velkou formaci a malou formaci modernu, se kterou teda se chci pochlubit. Vyhráli holky 3. místo a já jsem jim strašně vděčný. Já gratuluju a ještě se vrátím k Lence, ta totiž říkala, že když ona tvoří tanec, tak to prostě musí přijít samo, že třeba inspiraci najde úplně náhodně, okamžik, zlom a má inspiraci. Jak je to u vás? Kde berete nápady? Je to přesně tak, jak ona říkala, a myslím si, že čím víc se člověk snaží něco vymyslet a přemýšlí nad tím, tím později mu ten nápad přijde. Opravdu je ta inspirace úplně náhodná. Marko, vy se věnujete hned několika tanečním stylům. Který je vám nejbližší a z jakého důvodu? Já nechci upřednostňovat žádný taneční styl, který tančím. Baví mě všechny stejně. Myslím si, že ani mezi nimi nejsou příliš velké rozdíly pro laika, takže nechci žádný upřednostňovat. Když se opticky podívám na váš soubor, tak vidím, že dívek je nespočet, ale vás, chlapů a kluků, taková menšina trochu v tom souboru. Čím to je, že těch dívek je více než těch kluků? Tak to opravdu nedokážu odhadnout, ale myslím si, že kluky spíše baví hokej a fotbal a branky, body, kdežto umění jako obecně ty kluky moc neláká. Vy už jste zmínil, kolik vlastně času vám to tančení spolkne. Zbývá vám ještě vůbec nějaká chvíle na jiné koníčky? Je toho času opravdu málo, který mi zbývá, ale určitě pokud člověk chce, vždycky si nějaký volný čas najde, takže já myslím, že ano. Jak celé to dění kolem vás, celý ten šrumec, takzvaně lidově řečeno, vnímá vaše rodina? Ono to asi není lehké ani pro ně. To nevím, jestli to pro ně není lehké, ale myslím, že jsou určitě všichni rádi. Moji rodiče jsou určitě na mě pyšní. Chtěl bych ale říct, že třeba taková ta pícha mojí mamky vždycky, když jste u toho autobusu, trvá asi půl hodiny po cestě domů a potom, když přijdeme domů, tak ještě chvíli se to drží a nakonec po mně za chvíli stejně začne křičet, že nemám zase uklizený pokoj, vybalené věci a ležím a píšu si s kamarády. Tak od toho ty maminky máme, že jo, aby nás taky určitě trochu vychovávali a dbali o nás. Kdybychom se zmínili o škole, Marko, kde studujete a dá se vůbec středoškolské studium skloubit s tak velkým tanečním zápřehem, jak je tomu u vás? Tak já studuju gymnázium v Orlové, jsem ve 3. ročníku, takže mě příští rok čeká státní maturita. A skloubit se to dá, je to těžké, ale určitě i učitelé vycházejí hodně vstříc někomu, kdo teda se snaží dělat i něco nad rámec té školy ve svém volném čase. Vy jste zmínil, že vás v příštím roce čeká státní maturitní zkouška. Bude ještě vůbec čas na tancování? Tak já teda pevně věřím, že ano a doufám teda, že to všechno zvládnu. Vy už jste naznačil, že tanec je velkou vaší zálibou. Stane se ale i profesí do budoucna, myslíte? Tak já jsem přesvědčen o tom, že teda profesí se nestane. I když nikdy člověk neví, co čeká, ale já si myslím, že opravdu v tohle směru, tímhle směrem se nevydám. No a tak čím byste chtěl být? Kde bude jméno Marko Běhal? Kde bude znít? To nevím, ale teda po maturitě, pokud teda úspěšně splním, bych se rád věnoval studiu médií a žurnalistiky na nějaké vysoké škole. Médií a žurnalistiky, to znamená, že jednou byste mohl sedět tady na mé židli a třeba uvádět zprávy, moderovat diskuze tady u nás nebo v jiné televizi, nebo psát články. Máte už třeba vybraný obor, čemu byste se chtěl věnovat v tom psaní? Ekonomika, kultura, sport? Takhle detailně jsem nad tím nepřemýšlel. Myslím, že obor vybraný nemám, takže opravdu netuším. V každém případě vám budeme držet palce nejen na tom poli tanečním, ale samozřejmě i na tom poli profesním a také v soukromém životě. Mým dnešním hostem ve studiu B byl tanečník tanečního souboru Radost a Impuls Marko Běhal. Díky za návštěvu. Já děkuji za pozvání, pěkný den. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.